27. dubna 1981 ve 22 hodin 30 minut byl na hraničním přechodu Dolní Dvořiště zadržen francouzský karavan, ve kterém jeli dva mladí cizinci. Od začátku 70. let jezdilo toto auto a mnohá další do Československa pravidelně. Celníci objevili v obytném prostoru důmyslné skrýše, ve kterých byly knihy, časopisy, peníze a rozmnožovací technika. Zpráva z 20. července 1981 praví, že na území západní Evropy působí nepřátelská ideodiverzní centra, skupiny československé reakční politické emigrace a jednotlivci. Náplní jejich činnosti je plánovat, řídit, všestranně podporovat a aktivně podněcovat k podvracení státního a společenského zřízení Československé socialistické republiky a dalších socialistických zemí. Příprava akce Delta začala už koncem roku 1980. Delta měla být tím největším a nejrozsáhlejším ražením proti disentu v historii. Postihla na desítky odpůrců režimu a 8 z nich skončilo ve vězení. Do exilu odešlo velké množství lidí, jak tedy novinářů, tak různých politiků a lidí, kteří byli tedy v období jara 68 velmi aktivní. Ti lidé začali vydávat časopisy, začali nějak publikovat. V Římě tedy Jiří Pelikán založil časopis Listy, v Paříži již vycházel časopis Svědectví a to byly materiály určené hlavně pro osoby v Československu a do Československa se nějakým způsobem museli dostat. Samozřejmě těch možností bylo velké množství, ale jedna z hlavních cest tedy bylo speciálně upravenými auty, kde byly vybudovány skrýše tak, aby tedy se podařilo knihy, časopisy, ale i peníze, dopisy, vzkazy propašovat tedy do Československa a dopravit lidem, kteří tedy je chtěli nebo kterým byly určeny. Napřed jsme tam posílali do zahraničí rukopisy, třeba jenom do Toronta, Škvoreckému asi 230 rukopisů knih. No a tam se to tisklo a pak se to sem dováželo. Takže to, co jsme posílali odtud, bylo teda mnohem menší, než to, co se sem přiváželo. To jsme sem pak pašovali ve stovkách, dokonce tisících potom. Tak v polovině 70. let ten systém už byl tak dobrý, že jsme se mohli poslat zhruba 400-450 kilo buď tiskoviny nebo techniky, později videotechniky, kamery a podobně. Používali jsme takové ty prázdninové karavany, to znamená auta jaksi upravená, proto aby tam lidé mohli vařit, spát a podobně. Největší prostory byly tam jaksi lavice, 2, a v těch lavicích byly šuplata. Tu zadní stěnu toho šuplete byla pohyblivá. A za tou zadní stěnou toho šuplete a stěnou toho auta byl vlastně prostor. Státní bezpečnost samozřejmě poměrně brzy zjistila, že jsou do Československa dováženy materiály, knihy, časopisy, protože při různých domovních prohlídkách objevovala knihy tištěné na západě. Velmi se snažila tyto kanály odhalit. Postupem času se jí některé tyto kanály odhalit podařilo. V tuto chvíli státní bezpečnost soustřeďuje všechny svoje síly na zjištění a následné přerušení kanálu, kterým se ze západní Evropy pašovala do totalitního Československa exilová literatura. A naopak, z Československa na západ rukopisy zakázaných autorů, filmy a dokumenty o pronásledování občanů. Na podzim 80 se státní bezpečnosti podařilo do tohoto kanálu nasadit agenta Pavla Muraška, který tedy vyzradil to, kdy to auto má přijet, a na podzim 80 a v lednu 81 již předávání těch materiálů bylo pod sledovačkou státní bezpečnosti. Na základě rozhodnutí vedení ministerstva vnitra, ale tedy nepochybně na pokyn ústředního výboru KSČ došlo tedy k zadržení tohoto auta na jaře 81 a po zatýkání lidí, o kterých se státní bezpečnost domnívala, že s touto dopravou mají něco společného. Podívejte se s námi na autentické záběry pořízené československou bezpečností při zmaření jedné z podvratných akcí zahraničních center ideologické diverze.
Koncem dubna 1981 na hranicích zadržela policie francouzský Peugeot Caravan shodou okolností o půlnoci. Načež oba francouzští občané, příslušníci Tonon a Anisova, byli podrobeni výslechu a StB zahájila akci Delta proti neznámému pachateli. Ve speciálně vybudovaných úkrytech v kamionu bylo nalezeno 91 balíků a balíčků o celkové váze téměř 450 kg. Knihy, peníze, vzkazy, pokyny, gramodesky a technické prostředky k rozmnožování tiskovin. Materiály byly určeny 55 osobám v ČSSR, z níž značná část byla označována pod krycími jmény nebo kódy. Ti, kteří ho přiváželi, tak o tom nevěděli. Bylo to dost zakonspirováno, aby StB se to nedověděla. Státní bezpečnost zřejmě nevěděla přesně, kdy to auto přijede, měli nějaký časový rozvrh, ale pravděpodobně neznali konkrétní dobu a místo. Věděli jenom, kdy to auto má dorazit do Prahy a kdy tedy bude ta předávka, protože došlo k zatčení těchto Francouzů a nedošlo ale k jejich osobní prohlídce. Tak je nechali od večera až asi do druhého dne, dokonce spolu v jedné celé, v tom Dolním Dvořišti. No a oni, co u sebe měli, a to byly teda ty dopisy, tak to zlikvidovali, spolkli, nevím, co s tím udělali, prostě to zlikvidovali. Jan Kavan byl dlouho podezříván, že tedy on je tím zdrojem informací, odkud tedy se vyzradilo, že to auto do Čech jezdí. Já si myslím, že to obvinění je nepravdivé. Skutečně ten agent byl tady v Praze. 3 týdny před příjezdem dubnového karavanu provedla státní bezpečnost zátah na chatě jedné z disidentek a zabavila mimo jiné notes, který patřil Janu Rumlovi. Obsahoval různé poznámky, které se týkaly kanálů pro dovoz tiskovin a knih, včetně krycích jmen a různých kódů. Načež StB spustila akci 6. května 1981, kde zadržela asi 50 disidentů. Z nich většinu propustila, ale nicméně 8 uvěznila poměrně natrvalo a proti 6 začala stíhání podle paragrafu 98 podvracení republiky. Tady byla domovní prohlídka, no a pak tedy mě odvedli do té Ruzyně. Ještě teda jsem stačila tak trošku říci dceři, co by asi tak se dalo očekávat. No a odešla jsem, to bylo všechno. Nevěděla jsem, na jak dlouho, to je pochopitelné. Již ze seznamu těch zatčených osob bylo jasné, že k tomu zásahu došlo brzo a že státní bezpečnost nemá příliš zmapováno, kdo se tím pašováním hlavně tedy zaobírá, protože oni pozbírali lidi, o kterých si mysleli, že to dělají, ale ta skutečnost byla poněkud jiná. Část tedy jak té distribuční sítě, tak lidí, kteří se na tom podíleli, zůstala tím zatýkáním nedotčená. A začalo vyšetřování. Všechno bylo připraveno, výslechy byly velice důkladné, velice obsané, jenomže nemohli s nás udělat žádnou skupinu. Oni formulovali tu věc, že jsme nějaká skupina, tedy disidentů, která prostě... Já jsem tam ty lidi vůbec neznal. Předpokládala jsem, že tedy bude ten soud. Já měla být odsouzena na tu nejvyšší sazbu, to bylo 10 let. To bylo za podvracení republiky ve spojení s cizími mocnostmi, na což je v případě ohrožení republiky 12 let, ale taky pravaz. No, tehdy se za to popravovalo. Proces byl připraven perfektně, dalo by se říct, takovou mladou generací StBáků. Tehdy totiž na přelomu 70. a 80. let Husák vyměnil starou gardu StBáků za mladý nadšence, kteří si mohli budovat tedy kariéry. Připravovaný proces s disidenty, kteří dostávali exilové knihy ze západu, vzbudil v zahraničí obrovskou vlnu zájmu a podpory. V té době již Jiří Pelikán, který v tom hrál velmi důležitou roli, byl poslancem Evropského parlamentu a mohl tedy lobovat za propuštění těch lidí.
Tehdy byla plánována cesta Gustáva Husáka do Vídně. A krajský tehdy řekl, pokud tihle budou ve vězení, tak Gustáv Husák do Vídně nesmí. A Husák do Vídně nešel. Přišly do toho polské události na podzim 81. Pak tedy do toho přišly problémy, že představitelé tedy těch ostatních států, Madame Thatcherová, ale Mitterrand, samozřejmě i tedy Reagan, ti všichni psali dopisy, aby nás propustili. Světoví státníci pochopili, že je rozdíl pašovat knihy anebo drogy a žádali po představitelích československého totalitního režimu okamžité propuštění všech uvězněných. Varovali, že pokud se to nestane, uvrhne to Československo do mezinárodní izolace. Komunistické úřady nakonec soud zcela zrušili. Soud se nekonal, ale nicméně, když jsem to počítal, tak jsme si tam odseděli na nás 8 přes 7 let vězení. To je velice, velice zvláštní, když člověk sedí 13 měsíců bez soudu a bez toho, aby se mu někdo omluvil nebo něco mu prostě řekl. O tom, jestli tedy jedním z důvodů, proč k němu nedošlo, kromě tedy mezinárodního tlaku a mezinárodní situace, která tomu nepřála, je, že tedy krátce poté, co byli propuštěni poslední lidé, kteří byli ve vazbě, tak tedy bylo do Československa vráceno zlato, které bylo v Americe od války, tedy část československého zlatého pokladu. A už to, že se nám podařilo do roka ten systém obnovit, a tedy pak fungoval až do listopadu 89, taky ukazuje, že tu základní distribuční síť a ten systém pašování nenabourali. Ale uštědřili tomu nejméně na rok dost silnou ránu. To ano, to byl jejich, ten rok 81 byl z hlediska StB jejich úspěšným rokem. Všichni uvěznění byli po 13 měsících vazby propuštěni na svobodu. Zásah státní bezpečnosti ochromil podporu československých disidentů však jen na krátkou chvíli. Po necelém roce byly zásilky ze západu obnoveny.